Vítejte u demonstrace použití nástroje Pátráč pro plánování a řízení pátrací akce při pátrání po pohřešované osobě v terénu. Demonstrace proběhne na reálném případu, který se stal nedaleko Čerchova v Českém lese, poblíž tedy Domažlic. Protože se na tedy demonstraci budeme používat režim výuka a testování, tak abychom nezatěžovali systém a zároveň neposílali výzvy reálným psovodům, kteří jsou zapojeni do akce. Tak pátrání zahajujeme tím, že zadáme název obce nebo její části, kde předpokládáme, že se to pátrání bude realizovat, což je v tomto případě obec Pec v okrese Domažlice. Popíšeme danou událost. Pohřešujeme dívku 11 letou. A pokračujeme v dalších krocích. První krok je vygenerování mapy, kde se tedy vymezí to příslušné území, ve kterém budeme pátrat. Ty růžové prvky jsou pátrací sektory, které můžeme přidělovat jednotlivým pátracím jednotkám. Vybereme si ze seznamu typ pohřešované osoby, což je náš případ, dítě 7 až 12. Můžeme volit samozřejmě z této nabídky, která je tady omezená prozatím stále, ale vychází z nějaké statistiky. Tak, v dalším kroku zadáváme místo posledního spatření, což byl malý Čerchov, vlastně poblíž toho vrcholu Čerchov. Tady se naposledy na tom malém Čerchově byla viděna svými rodiči a pak se vydala se svými bratry sama a zhruba tady v těchto místech někde ji naposledy teda viděli ti bratři, kteří se od ní z nějakého důvodu odpojili. Tak, zadáme místo. A následně si tady necháme spočítat pravděpodobnostní mapu, která nám pomůže trošku v tom pátrání. Tak, pravděpodobnostní mapa se počítá na základě digitálního modelu terénu a digitálního modelu povrchu a statistik. Tak, výsledkem je takováto mapa, kdy čím tmavší jakási forma kružnice, zdeformované právě na základě terénu a povrchu, tak tím je tam se našlo nějaké množství dětí do této vzdálenosti. Čím víc procent těch pohřešovaných, tak to nám narůstá, tak nám narůstá samozřejmě ta vzdálenost. To, co tu vidíte, je implicitně 70%, což je dobré procento, které určitě vhodné zadávat. Nicméně můžou být situace, kdy potřebujete to procento zvýšit nebo snížit. My tady necháme 70%. A na další kartě se podíváme na to, že už v této chvíli máme nějakou představu. Vyrážíme se svými vlastními dvěmi psovody, kteří už jsou k dispozici. Očekávám, že dalších 8 psovodů nám postupně dorazí. A máme taky zprávy od pořádkových jednotek, že dorazí dvě pořádkové jednotky, celkem 40 mužů a 3 hasičské jednotky, celkem 60 mužů, takže víme, že tam bude stovka, což samozřejmě časem můžeme navýšit, jak nám postupně budou se nabízet další možná pátrání. Tak v této chvíli se počítá statistika. Vybírají se sektory, které spadají do těch námi stanovených 70%. Ty sektory se pak následně tedy vykreslí červeně.
a je k ním teda nějaká souhrnná informace. Ta souhrnná informace je tady schována pod tlačítkem Zobrazit report, takže je dobré se do něj podívat a nějakým způsobem si uvědomit, jak je to velká oblast. Je to téměř 4000 hektarů, což je tady opravdu velká oblast a vidíte, že v případě 10 psovodů, pokud by byli sami, tak tu oblast propátrají za 55 hodin. Tím, že tam máme nějaké rovnice, tak nám samozřejmě to pátrání urychlí. Je tady nějaká plocha hodná pro vrtulník, takže pokud máme tuto možnost, tak voláme vrtulník, takže tady v tomto případě jsme volali vrtulník. A dokonce tam byly i vrtulníky z německé strany, ty mohou pomoci samozřejmě v tom pátrání. Ale vzhledem k tomu, že jsou tam ty lesy tak husté, tak spíš tady je potřeba se spoléhat na psovody a na rojnice. V této chvíli, kdy jsme vlastně tuto část realizovali, tak můžeme přejít do akce, kdy začneme svalávat psovody. Samozřejmě dva už máme sebou. Ale teprve teďka my jsme někde na cestě, tady ta akce, to zadání, tady tohle probíhá někde v automobilu, protože aplikace funguje offline, takže my se teďka přesouváme teprve na místo, takže v této chvíli máme možnost také vyzvat psovody, kteří nám dorazí teda posléze na to místo, na to pátrání. Tak, k tomuhle musíme vyplnit informace o pátrací akci. Zde je možné vyplnit popis pohřešované osoby, takže já ji nějak jako nazvu Anička Nováková, věk 11 let, je to žena, výška postavy 125 a oblečení světla bunda. Fyzická zdatnost velmi dobrá, bez zdravotních obtíží, pohřešována. V téhle chvíli tohle potvrdím a vyplním tady ještě informace, které se týkají velitele kontaktní osoby. Tady z minulého pátrání mi to zůstalo vyplněno. Každopádně informace o místu srazu pro psovody a místo soustředění ostatních sil a prostředků je chybně, takže to musím změnit. Takže já začnu místem srazu pro psovody, přičemž teda psovodi se mohou dostat poměrně snadno tady nahoru k četníkovi, kde tedy čekávám, že se s nimi potkáme. Tady vyplním u četníka, můžu to tady klidně i dopsat, za to nebo před to. To se objeví potom někde informace, ta technická, ty souřadnice jdou do mobilu psovodům a ta popis jde taky do mobilu v nějaké združené informaci. Tak tady máme tedy psovody, tam by se mi asi všechny jednotky nevešly, takže jiné síly a prostředky bych směřoval tady do těch supportic, kde by pravděpodobně byl nějaký prostor větší, takže ostatní síly a prostředky dám sem a označím to jako sportice a výsledek zaktualizuju. Takže teďka už mám nastaveno, vidím, že tady mám tady jedno místo, druhé místo tady a tady mám teda místo z posledního spatření. A toto jsou ty sektory, ve kterých se bude pátrat. Mohu teďka vlastně zavolat psovody. K tomu slouží tady ta karta, kde si můžu zobrazit psovody do nějaké vzdálenosti. Když dám 0, tak samozřejmě tam nemám nic. V okamžiku, kdy postupně začnu navyšovat tu vzdálenost, tak mi tady začnou přibývat. Mám tady psovoda 8, který se tam někde nachází.
To je prostě cvičný psovod. Teďka jsem v testovacím režimu, takže vidím i ty cvičné. Pokud jsem v ostrém režimu, tak vidím jenom ty, kteří jsou opravdu připraveni. Takže když postupně začnu navyšovat tu vzdálenost, tak vidím, že tady mám Karla Šplíchala, který může dorazit, tak toho určitě bych vyzval, ale pořád je to málo psovodů, takže takhle postupně můžu navyšovat tu vzdálenost. A říkám si, dobře, mám své dva psovody, teďka tady určitě bych pozval tady ty čtyři a uvidíme, jak se bude situace vyvíjet a když tak potom můžu vyzvat další. Takže velice jednoduše tady vyberu ty, které chci, vyzvu je. V této chvíli, když bych zmáčkl to tlačítko, tak dojde k aktivaci jejich mobilního telefonu, siréna jim zazvoní, zahouká a oni mohou potvrdit, že tady jedou na místo. Tak já to dělat nebudu, ať zbytečně psovody neotravujeme. Celkem tady těch psovodů máme poměrně slušné množství, asi nějakých aktuálně registrovaných 20, přičemž postupně budou přibývat další do systému. Takže celkem až, pokud vím, 80 psovodů by mělo být postupně v databázi zavedeno. Tak v téhle chvíli tedy nebudu vyzývat psovody, ale zahájím pátrání, protože v podstatě všechno, co potřebuji vědět, proto mám k dispozici. Tak já mám s sebou dva psovody, které rovnou mohu vyslat do prostoru. Ještě se můžu samozřejmě podívat na jednu věc, a to je tedy na kartě řízení. Když už se teda přepínám do té karty řízení, tak se mohu podívat, jak vypadá vlastně ta oblast z pohledu doporučených prostředků. A tady vidíte, že mi to doporučuje primárně psovody všude. Já se tím řídit nemusím, to je moje věc, jako velitele zásahu, ale samozřejmě je to určitě dobré trošku toho uvažovat. Když mám samozřejmě nedostatek psovodů a mám rojnice, tak je nasazuji adekvátně. Jedna rojnice propátrá za stejnou dobu zhruba stejný prostor jako psovod. Záleží samozřejmě na podmínkách toho terénu. Někde ten psovod může být ještě efektivnější než ta rojnice. Někde naopak ten psovod vůbec nasazen být nemůže, což náš případ úplně není. Tady těch ploch, kde bych psovod vůbec neměl pátrat, bylo velmi málo, což zase můžete vidět v tom reportu, takže tam pak máte nějaké informace o tom, že je tam nějaký jeden hektar někde, kde by bylo vhodné nasadit jenom rojnici, tak to, až se do toho prostoru dostaneme, tak se můžeme podívat. Tak v této chvíli já tedy začnu vysílat pátrací týmy, a přičemž tady se mi nabízí hnedka tyto tři prostory, kde by asi bylo hodné začít pátrat, případně tady tento a tento prostor. Takže já bych začal těmito dvěmi prostory, kde je ta největší, nejbližší vlastně, kde bylo nalezeno nějaké procento dětí. A vždycky je dobré začínat od toho začátku, kde máte to poslední spatření, protože to jsou případy, kdy se velice často stane, že ta osoba byla nalezena poměrně blízko. Takže je dobré určitě postupovat potom tuď. Byť samozřejmě, pokud máte nějakou jinou informaci, nějaký jiný podklad, že mezi tím někdo někde spatřil, tak můžete samozřejmě tady ten plán modifikovat. To my tady dělat nebudeme, ale budeme tady nasazovat psovody. Takže psovod číslo 1 by měl dostat sektor LD100. Já mu ten sektor zaprvé nahraju na GPSku, což udělám tak, že mu buď nahraju všechny sektory tady tím tlačítkem, nebo vyberu ten jeden sektor. Musím si tady změnit samozřejmě vrstvu. Vyberu ten jeden sektor a s tlačítkem odešlu na GPSku. Ten sektor má 15 hektarů a pátrání zatím nebylo zahájeno. K tomu vůbec není špatné mu dát ještě mapu,
Může se použít buď nějaká předgenerovaná mapa. Já si tady ještě vypl to odpodvarování těch sektorů, tam je vidět trošku ta lépe ta kresba. Nicméně tady ta mapa, buď to může být předgenerovaná, což jsou nějaké výřezy z měřítku 1 k 10 tisícům, 1 k 25 tisícům, které jsou ale automaticky vytvářeny, což může někdy působit trošku komplikace, anebo mohu si tu mapu vytvářet ručně sám. K tomu slouží třeba tady to tlačítko vytvořit vlastní mapu. Já si vyrobím moje mapa a teďka vlastně mám pohled na celé území. Tady si vyberu seznamu mapu a řeknu přibliž se mi na to, co vidím. Takže v této chvíli ho mi tam ukáže ten ve středu ten Čerchov. Ještě s tím mohu samozřejmě nějakým způsobem tady posunout, aby to bylo jasné, mohu případně se ještě přiblížit, a pokud chci nějaké lepší měřítko. Takže pro toho člověka v tom sektoru to může být dobré, když chci vypnout nějaké barvy, tak třeba mohu tímto způsobem vypnout a mohu si nechat zase tu mapu překreslit. A mám teďka náhled, takhle takovouhle tu mapu můžu klidně poskytnout, protože třeba on tam nechce mít ty hranice toho sektoru, že si je dokreslí sám tuškou, tak zase mohu to pro něj vyřešit tímto způsobem, že vypnu tu červenou linii a vypnu tu růžovou linii a v té chvíli prostě má tu mapu úplně čistou a musí ale tady vědět, že tady někde v tomto místě je ta hranice toho sektoru, protože tady bohužel žádná přirozená hranice není, ta je udělána uměle, neboť tady žádná přirozená věc nebyla. Tak, takže to je jedna z možností a určitě samozřejmě tu mapu mu dám, tu vytištěnou, a to záleží na tom samozřejmě, jaké podobě. Já si myslím, že asi nejlepší varianta je tahle. To znamená, je tam vidět, jak ta kresba, jsou tam ty silnice a ta světle růžová průhledná umožní teda zaprvé vidět, jak ten sektor, tak vidět to, co je pod tím. Takže tohle je taková základní varianta, kterou můžu předat. Takže vytisknu mapu do PDF-ka, vytisknu na tiskárně, nebo tady rovnou můžu poslat rovnou na tiskárnu připojenou nebo PDF-kem někomu, kdo mi to vytiskne, a tady přes GPS uložím teda na GPS-ku, kterou on mi dal k dispozici, připojil jsem je fyzicky k tomu počítači. Tak, v téhle chvíli mám vybaveného prvního psovoda. On jakmile vstoupí do sektoru, tak mi vysílačkou hlásí, že zahajuje pátrání, a já si tuhle informaci tady zapíšu do mapy. Tak, zapnu si sektory podle stavů. Udělám si, zruším si ještě si výběr a budu pracovat zase na té kartě řízení. Takže pátrání nezahájeno, to není náš případ, pátrání zahájeno je náš případ. Máme tady psovoda a tady psovod vstupuje do sektoru LD100. Já do toho sektoru kliknu a napíšu informaci, že psovod, a nemusím tam psát psovod, protože to vím na základě typu, ale možná, že proč ne, psovod Karel Rumáčka 778451632. Vstupujeme tam, já tuhle informaci si tady poznačím, mám tady čas, kdy mi začal pátrat, v té chvíli se mi barva sektoru mění na žlutou a mám to tady i v té bublině, která se mi zobrazí, když chvilku zůstane stát kurzor nad tím sektorem, tak vidím, že tam je psovod, kdy tam nastoupil, a že ten prostor má 15 hektarů, takže se dá očekávat, že do 3 hodin by to měl mít propátráno.
pokud se nastalo nějaké komplikace. Tak, druhý psovod tady přijel se mnou. Toho nasadím tady do sektoru LD300. Zase mu nahraju data na GPSku, vytisknu mu mapu a napíšu si tady jeho iniciály. Pavel Dohnal, telefonní číslo, a zase vidíte, že se mi to změnilo na to. Už tady vidím, že Pavel Dohnal, mám tam na něj ten telefon. Mohu se podívat na ten sektor trošku do detailu, tady mám nějaké tlačítko další, ale to teď nebudeme asi rozebírat. A tak to vlastně pokračuju dál. Tak, mezi tím mi dorazila první rojnice. A tady tento sektor je poměrně velký, má 42 hektarů. A ta rojnice oproti očekávání má 30 lidí, takže já bych si dovolil tady nasadit rojnici, tady do té části. A tady ten sektor potom dole si nechám buď to pro psovoda, 32 hektarů nějakého zkušeného, a nebo tam pošlu taky rojnici, která dorazí, a takhle postupně začnu zaplňovat ten prostor. Takže dorazila rojnice. Zase veliteli rojnice, nahrávám sektory na GPSku, tisknu mu mapu, přičemž tedy zase, jako když se na tu mapu podíváte, tak tady to okno s tou mapou vám zůstane a v podstatě vy nemusíte moc jako správce dělat toho mnoho, stačí, když tady uděláte přesun té mapy a už tam vidíte to. Akorát je tam problém, když tam máte vykreslené ty žluté sektory, aby ho to nemátlo, že ten sektor je jeho, tak je dobré si tady vždycky jako vypnout to vykreslení těch sektorů a pak tedy provést ten refresh té mapy. Tak, teďka vlastně on ví, že tady má vstoupit tady do toho sektoru LD301, jo, to je jeho sektor. Tu rojnici on si musí zorganizovat sám, tady mu software úplně nepomůže. Předpokládám, že prostě vyrazí z jedné strany tady z toho a půjdou po vrstevnici z kopce a budou se snažit udržovat ty rozestupy. Tak. Takže já si tam zase přepnu zpátky do toho sektoru podle stavů a zadám se tam teda a rojnici. Takže pátrání zahájeno. Napíšu rojnice. Hasiči 1. Pavel Majer. Dostávám na ně kontakt, aby v případě problému ho mohl kontaktovat, samozřejmě vysílačku také, ale v těchto místech může i vysílačka, i telefon selhávat, protože jsou to hory a je to dost komplikované. Takže raději mít kontakt přes oba dva zdroje, než vůbec žádný. Tak, takže teďka mám tady toto nachystáno. Takhle postupně mi přichází další, zase mi dorazila další rojnice během půl hodiny a místní hasiči. A takže ty zase vyexportuju data, udělám jim mapu a zadám tady rojnice hasiči 2 a David Majer, jsou to bratři, skoro stejný telefony. Tak, ti první hasiči, kteří tady vyrazili, tak ti ještě pátrají. Nicméně postupně mi přichází další, přijíždí další psovodi, takže já to pátrání rozšiřuju dál a dál. Takže teďka tady vlastně se mi nabízí buď to
tento sektor, nebo tento sektor pro psoura, nebo tento sektor. Takže kde je vyslat, ale určitě teda ty sektory tady poblíž toho spatření, takže tady tyto dva. Takže teďka tady pokračuju dál. Psovod, vkládám psovoda. Je to psovod. Martin Klemša. Telefon. A ještě mi dorazil další psovod během dalších 15 minut. Takže zase zopakuju tu aktivitu, nahraju data na GPSku. Vyberu mu ten sektor, ukážu mu ho, odbarvím. Zase si tady jenom přiblížím na mapu. Tohle bude tvůj sektor, ten musíš propátrat. Data dostáváš do GPSky, PDFko ti tisknu. A jakmile tedy je připraven vyrazit, tak mohu zadat tedy zase, že pátrání bylo zahájeno. Takže teďka tu mám psovoda. Petr. Jak to ještě řád zrušil a přesvědčil se o tom, jak tam mám ten stav, protože tam jsem už někoho poslal. Takže tam už mám. A takže je tam. Pokud jsem se spletl samozřejmě v tom zadání, což se mi stalo právě teďka, tak já mohu kdykoliv vstoupit do tabulky těch sektorů a ten sektor LD136, kde jsem omylem tady nezadal žádnou poznámku, tak mohu tu poznámku tady doplnit. Takže tuškou si zapnu meditaci a vyplním Petr Marek. A tuškou potvrdím, uložit, mám to napsáno. Takže tohle je ten postup, který já volím. Tak. Tak během 2 hodin se nám pátrání rozjelo. Mapa, kterou teďka mám zobrazenou, tak mi ukazuje rozdělení sektorů podle nasazených prostředků. Ty hnědé jsou psovodi, zelené jsou rojnice. A zase bublina mi ukáže nějaké podrobnosti, takže tady vidím, že tam je Dvořák, psovod, tady mám pátrače Karla Vomáčku a tady mám například rojnici, která bude pravděpodobně nějací hasiči. Hasiči Pavel Majer má na starosti. Takže to je stav, který máme. A první psovod, což je Karel Máčka, se nám vrátil teďka z pátrání, takže já přebírám jeho GPSku a vykreslím si trasu, kterou se pohyboval. Tak, tomu slouží tady to tlačítko. Vyberu ze seznamu disků, na kterém je ta GPSka připojená, v případě je to tady tento. A tady na kartě výběrem ze všech mám tady jeho track. Já si ho můžu pojmenovat například takto, Máčka den 23, čas 16.22, abych tu měl nějaký pořádek. A nechám tady naši stopu. Stopa se mi tady vykreslila takovou červenou barvou
a ještě mohu udělat kontrolu. Někdy ta vizuální kontrola není úplně dostačující, jestli bylo všechno propátráno, takže k dispozici je tady analýza, kdy udělám kontrolu, jestli daný sektor byl propátrán. Takže musím si vybrat nejdřív toho omáčku a jeho stopu. Pak tady analýza, byl to psovod, podmínky běžné, tedy řekněme 50 metrů na obě dvě strany se dá navětřit. Tak vybírám v té chvíli, tady klikám do toho sektoru a dostávám odpověď aplikace. No a ta aplikace mi tady vyznačila zcela správně tady tu část toho sektoru, která nebyla propátrána. Což je samozřejmě zase místo, kde s vysokou pravděpodobností asi to dítě není, protože tam se pohybují psovodí všeho druhu a hasiči, takže tam to dává nějaký smysl, že k tomu propátrání nedojde. Tak, stopu i tu analýzu si mohu vypnout, ať mě to tam neruší. A zaznamenám si, že tady sektor je propátrán. Na to zase řeším tak, že si beru vrstvu sektory, přecházím do karty řízení, pátrání dokončeno a kliknu do sektoru. A jenom zaznamenám čas, kdy to pátrání bylo dokončeno. Takže 16:26, pátrání dokončeno. A když se tady zase přepnu na stav pátrání, tak uvidím, že tady tento sektor mám zelený, tam se pátrání dokončilo a mohu dále pokračovat. Tak, mezi tím teda přichází další pátráč. Je to tady rojnice, která ukončila pátrání tady v tom sektoru, bylo jich asi poměrně hodně. A dokázali tedy to zvládnout rychleji, než jsem čekal. Ti u sebe žádné GPSky neměli, tudíž analýza je postavená jenom na tom, že důvěřujeme veliteli zásahu, že celý ten sektor propátral a pouze označíme ten sektor jako propátraný. Takže rojnice hasiči Pavel Majer hlásí, že bylo. Tak, vrací se nám další psovod, což je Dvořák, který teda má propátran tady tento sektor LD350. Zase dostávám jeho GPSku, kterou připojí a mohu se podívat na jeho track. Takže si tady zase načtu track. Dvořák. Den 23, 17:30, tam to trvalo déle a máme načtenou stopu. Tak, stopa může zase na první pohled vypadá dobře, analýzou je možné se dostat k reálnému teda nějakému odhadu, jestli to propátrání bylo v pořádku. A když se podívám, tak tady nikde ta plocha nepropátraná nefiguruje, takže se dá počítat, že to bylo propátráno a pečlivě z nějakých problémů. Takže vypínám a zase nastavuji stav na dokončeno 17:31. Po několika hodinách vypadá pátrání takto, to znamená nějaká část prostoru již propátrána a v jiných částech pátrání bylo zahájeno, nicméně už se jedná o noční pátrání, takže ta doba pro pátrání se samozřejmě zvětší a počítáme, že většina těch sektorů bude propátrána až k ránu. Mezitím se zapojili do pátrání další lidé, které jsme vyslali na
a perimetr té oblasti, protože tu oblast, kterou máme vyznačenou, tak si propátráme sami. Ale jsou tady myslivci, kteří teda se budou dívat mimo tu oblast, kam my zatím nemáme v plánu se posunout. Druhý den pátrání vypadá takto. Přes noc se podařilo proprátat obrovskou část prostorů, který byl vytýčen. A bylo zahájeno pátrání v dalších částech. Večer druhého dne vypadá situace takto. Je vidět, že se daří propátravat další oblast. Bylo zahájeno další pátrání další části. Pravděpodobně ještě do tmy bude dokončeno to pátrání a bude se následovat teda pátrání v noci. A je tam jeden rizikový sektor, kde původně byla vyslána rojnice, ale ukázalo se, že rojnice tam není schopná operovat a je tedy tam poslat psovoda, takže tento sektor je označen jako červený a v další fázi pátrání se do něj bude vyslán tedy psovod, jakmile se uvolní z nějakého sektoru a samozřejmě odpočine si. Třetí den pátrání ráno je vidět, že velká část prostoru již propátrána, v dalších částech pátrání bylo zahájeno nebo bude brzy dokončeno. Pokud nebude dívka nalezená ani v těch dalších sektorech a bude propátrána celá oblast, tak budeme muset oblast rozšířit o další sektory, což samozřejmě v aplikaci je možné, tady k dispozici možnost změny plánu, je tady možnost rozšířit oblast na větší část, rovněž je tady možné manipulovat s těmi prostředky, nastavovat, měnit procenta a tak dál. Tady v této chvíli se ale dovídáme radostnou zprávu, že dívka byla nalezena, tudíž je možné pátrání ukončit a jediné teda, co je tady zásadní, tak je potřeba zaznamenat výsledek, kde byla nalezena, takže to se po konzultaci s Hajným, který ji nalezl, a bylo to tady v tomto prostoru to mechoviště nedaleko cesty. Takže tuhle informaci zaznamenáme s majlíkem a na bez zdravotních potíží nikoliv, ale podchlazení hodin od oznámení to bylo 48 a nebyla to Vinice a Chmelnice, ale byl to les a bylo to u cesty do 20 metrů, takže ona byla opravdu nalezena poměrně blízko. A tato informace potom odchází do databáze zase statistik, které budou použity potom pro vylepšování toho softwaru. Takže pokud tady ukončím pátrání, tak jsou data uložená, nahrána na server a to včetně nejenom toho výsledku, ale včetně těch tras, které jsme si mezi tím nahráli do toho projektu. Takže všechny trasy, všechny sektory, statistika k těm, to znamená tady ta databáze, to znamená, kdy se začalo pátrat, jakými prostředky, kdo tam pátral, tak všechny tyhle informace jsou někde uloženy a primární informace je to místo toho nálezu a upřesnění toho místa. Tak to může pomoci v dalším